Základem bytu nebo domu v pasivním standardu podle mého názoru je hlavně ten návrh toho domu jako takového. To znamená tvar, orientace ke světovým stranám a samozřejmě velmi kvalitní zateplení. Všechno tohle musí jít v souladu s technologiemi, které jsou tam v tom domě použitý. Jedná se o pasivní bytový dům, o 2 podlažích a 4 bytových jednotkách, kde založení tohoto pasivního domu je na polštáři z pěnového skla a železobetonové desce z drátkobetonu. Toto založení je vhodné právě pro pasivní domy, proto investor ho použil i pro založení tohoto bytového domu, aby snížil energetickou náročnost stavby. Akustika v tomto případě je řešena akustickými páskami, které jsou na spojích stěna-strop a strop-stěna ve 2. patře. Mezibytová stěna mezi objekty je vyzděna z vápenopískových bloků, které zajišťují dostatečnou akustickou izolaci. Já si myslím, že by to měl být člověk moderně smýšlející a možná i trochu ekologicky smýšlející. Samozřejmě je tam velmi důležitý hledisko ekonomický, protože ty náklady na provoz takového bytu jsou opravdu extrémně malý a myslím si, že i hodnota toho takového bytu je vyšší než standardu. To moderní uvažování vidím i v ekologii, protože dům vlastně je celý ze dřeva, včetně zateplení. Dřevo je vlastně materiál budoucnosti, ekologický, obnovitelný, váže CO2. To, o čem se dneska v médiích jenom mluví, tak ten budoucí majitel už vlastně může mít. Bude CO2 nejenom neutrální, ale dokonce pozitivní.